Když vám někdo řekne, že bydlíte jako v pohádce, má tím asi na mysli kvalitu a útulnost vašeho bytu. Ovšem, pokud tomuto rčení chcete dát punc reality, měli byste si vyzkoušet pobyt v pohádkové vesničce pod lesíčko, nedaleko Sněžného v krásném prostředí Žďárských vrchů. Protože přespat u Rákosnička nebo v Pařezové chaloupce se vám jen tak jinde nepoštěstí. Celoroční provoz areálu Podlesí nám umožnil navštívit tato místa v době, kdy vypadají naprosto úžasně. Zasněžené chaloupky, na které dopadají sluneční paprsky, nás přenesly opravdu do pohádky. Pohádková vesnička byla vystavěna jako ubytovací část hotelu Podlesí, ale slouží nejenom k ubytování, ale zároveň k programům pro děti, k pohádkovým prohlídkám a procházkám. V éře moderních akčních pohádek je vesnička opravdovou oázou a návratem ke krásné české pohádkové tradici. Snažili jsme se dětem hlavně přiblížit tradiční české pohádky, takže tady můžou najít Karkulku, Sněhurku, Budulínka, ale i třeba Kováře. Máme tady pohádkový mlýn s vodníkem. Dále jsou zde také Rákosniček, Rumcajs a všech 7 Sněhurčiných trpaslíků. Prostě postavy a místa s těch dětmi nejoblíbenějších pohádek. A nemusíte se zde ani ubytovat. Chaloupky si můžete jen prohlédnout a o víkendech to máte i s pohádkovým programem. Říkali jste si, jaké by to asi bylo bydlet v Pařezové chaloupce? Nejen to si můžete vyzkoušet v pohádkové vesničce v Podlesíčku. Z okraje Žďárských vrchů Pavel Štěpánek.